Čau, mé jméno Špík, já vás vítám u dalšího ráno a dneska se společně zahráme tady tu challenge Baby Shark Splash. Jo, je tady, to je ten krásný pin a máme tady dokonce i star dropy. Taky se koukneme do shopu, takže já to nebudu okecávat a jdeme na video. Ok lidi, nejprve bych se koukal do shopu, protože nám tam svítí krásný free. No a hezky, tyhle mám tady toho nádherného Poop Spikea. Nevím, jestli se ho chci kupovat, myslím si, že to je docela takový zbytečný a nemám na to ani moc gemy. No a vyzvedneme se tady krásně 5 kreditů, začíná se to docela pomalu. No a já bych se asi vydal na první challenge, máme tady tu mapu. No a na tady tu mapu je asi dobrý pír, takže se ho nechám a spustím hru. K tomu budeme mít samozřejmě taky bonusový star droby, protože tam ještě mám načtený, nechal jsem si je, šetřil jsem si je na vás. Takže jo, bude takový větší, menší opening star dropu, takže se máte na co těšit v tomto videu. Začínáme první hru krásně, propušovat ten balon. Doufám, že zabiješ toho srdce. Super, no a já dávám krásně gol a super, dali jsme gol takhle krásně ulti. Zapínám si gadget a jdeme to tady trošku rozrtit. Takže já bych šel trošku potom krásně dostal. Nice, hezky, kámo, neumí to hrát, vypadá, že jako trošku jsou takový neskušený. Hezky, pošlu jen míč a máme tady další gol. Let's go lidi a první hra je v kapse, takže budeme mít rovnou dva star dropy, have fun, jo, měl jsem zábavu. No a jdeme na to lidi, první star drop, rare, super rare, ok, nevadí lidi, ale aspoň něco, 30 kreditů, než. A další, rare, super rare, ok lidi, máme dvě super rarky a pin na poka, nice, tak to jsem rád, tak to si klidně rovnou equipneme. Ok lidi, on to byl spray, nebyl to pin, ale jo, mega hezký a jdeme na další hru. No ale dal bych z gadgetu a zase bych to tady trošku rozdrtil. Super, už ho má plněj a krásně zabijím Edgara. No a zabijím možná i tady toho Broka, ten by se docela hodil teď zabít. On má ulti, no ji bude používat, už ji používá. GG. Já to tamhle posílám tomu Mikovi, bohužel to nestihl chytit. Ale teď nevím, kámo, co děláš, proč tam to, doufám, že to teď chytne, on má útinu. Ježiši, 8-bite, pojď. Ne, já jsem, ježiši, Mario nám dal gol, kámo, lidi. Ok, tak to nezačíná dobře, my jsme to ještě žádný nedali. Takže já si zapínám hezký gadget a jdeme to tady rozřetit, protože fakt potřebujeme ten gol, nechci zase prohrát. Tak, já bych tady utíkal před ním, kámo, děle něco, prosím tě. Ok, zabijem ho krásně a já vám to tady přihraju, jděte dopředu, kámo, pojď Miko, pojď. Bum. Přihrávka, no tak to asi nebylo moc dobrý. Hezky Miko, hezky, krásný, pojď, já ti to klidně přihraju, já to zkusím propušovat. Dělej, zabijo. To jsem ještě neviděl tady. Kamo, prosím, hraj hezky, hraj, super, beru míč, super přihrávka, krásný a máme první gol lidi, nice, takže zatím to je vyrovnaný, no a jdeme na další gol snad, takže já zase zapínám gadget, krásně tady drtím všechny nádhera, zapínám hypercharge a krásně dávám jej ultinu, no a jdeme to tady propušovat, zabijím Broka, no a Miko by už to tam mohl zvládnout, myslím si, že tam má úplně volnou ráru, jo, easy, takže super, máme další gol lidi, no a vyhráváme tím další hru a máme další star drop tím pádem, což jako je dobrý, zatím nám to jde tyho hodně dobře. A pojď, rare, kámo, ok, tak lidi nevadí, máme tady 25 powerpointů, ok, tak to je hodně špatný, kámo, GG. Chtěl jsem třeba nějaký legendary, doufám, že nám nakápat dneska, to by bylo hodně dobrý. No a jdeme na další hru, rovnou tady máme kobo, hele, máme v týmu Mortise a toho Srdce, no a no, tady máme Fanga, Edgara a Spikea, no nevím, snad nebudou moc dobrý, ten Fang s tím Spikem jsou jako hodně dobrý na tuhle mapu, teď jsem to teda trošku podělal, to jsem neměl dělat, ok, tak to byla trošku moje chyba, no a dostáváme gol, tak GG, my jsme to ale špatně udělali, hned prostě z začátku jsme umřeli, a Fang, kámo, Fang má ulti, ale dal další, ok, musíme to vyrovnat, pojď, já bych šel, jako já bych chtěl, aby ten Mortis šel dopředu a já bych to tam rašnul, ček, já to zkusím a nevím, jestli to půjde, pojď, kámo, prosím. Ne, tak GG, nešlo to, bohužel. Snažil jsem se, ale oni to chytli. Já tady dávám ultinu, hezky krásný, kámo, dávám velký damage. A teď bychom to mohli dát, dělej, pojď, přihraj mi to. Kámo, ok, tak já jsem chcípl dřív, ale to bys mohl dát. Jdi to proto, kámo. On to tam mohl dát, tam to měl volný, kdybys tam proto šel. Tam by potom dal ultinu. Hej, co děláte prostě, what the fuck, co to je zase? Zatýmejte, hej. Dobrý, já tady budu muset asi, ne, on má malá HP, já to můžu propušit, ne, on, aha, tam je Spike, já jsem to neviděl. Kámo, já jsem taky ještě to, ale ne, bohužel to viděl. A teď ty prostě tam chodíš, Mortisi, kámo, what the fuck, kámo, když vidíš, že má v ruce balon a má ultinu, tak, kámo, tak to nevím, jestli, no dobrý, ježiš, on dal ultinu. Kámo,
Ok, tak tady to byla hodně špatná hra, ok, tak to nebudu komentovat, ale máme super quest, máme nice kámo, už máme celý Brawl Pass hotový, to taky samozřejmě bude video z toho, jak ho otvírám, no a jdeme další hru. Ok lidi, máme tady krásně další hru, no a máme tady Cordeliuse a ten bude myslím problém, ale hlavně ten Crawl dává taky dudku, což je hodně špatný. A já mám taky jako dudku, ten gadget je hrozně OP si myslím, no a jdeme to tam propušovat, pojď já ti zabiju toho Crawla, pojď, to tam dáš, ne, kámo, kousek tam zbývalo, ale chápu teorie, to asi bylo těžký, jako mohl tam spíš na tamtu stranu, tam to mohl dát jako víc, ale tak OK. No a teď tady máme Crawla, kámo, tak bacha, já zkusím obětovat život, třeba zabiju, ne, vlastně měl asi dát gadget, GG. No a ten Dynamite teď, kámo, teď hlavně ať ho zabije, ať to tam nějak neto, nepokaká, no tak to tam pokakal, GG. Tak já zabínám gadget krásně, ať tam mě rozvrtíme, já půjdu asi tudy a když tak dám ultinu. Počkej, ne, já se k němu potřebuji dostat, kámo, a já nemůžu. To je blbý, no tak to je blbý, kamarádi, no tak je. Potřeba se k němu dostat, kámo, on má ultinu, já to budu chytat, chytám to, jo, chyt jsem to, let's go. Kámo, let's go, tak to bylo hodně offos lidi, protože málo jsme dostali gol, to by nebylo vůbec příjemné. A tady ten Crawl má hypercharge, jak já mám taky za chvíli, takže možná si vemu ten míč, no já nevím tyjo lidi, a zapíná hypercharge, já zabírám ultinu, krásně, bude vám damage za 3500 a Dynamike nehraje, proč kámo, proč ten Dynamike nehraje? Hej, co to je za teammate lidi, starý, to je prostě fakt hrozný, jako když ty teammate prostě nehrajou třeba, ani se nesnaží, tak to je fakt jako hrozný. Kámo, mohli jsme třeba v pohodě dát ještě mi gol, nebo nemuseli jsme ho vůbec dostat a prostě to je takhle kámo, ach jo, tady ty lidi jsou fakt hrozný. Dobrý, no a teď tady nic neuděláme, protože máme gol a on se tady bude držet, no a tady je to moc silný na nás. Tak to je blbý, no lidi, jako on se tady prostě budou držet míč, ale máme, teď jsme ho získali, jako kdyby se nám to podařilo, hej, co děl? Tak teď si noob, kámo, let's go, dal jsem gol. Neměl ho dávat do té ultiny, to byla veliká chyba, nevím proč to udělal lidi, ale super, že to udělal, protože je veliká chyba, jako díky tomu jsme dali gol, protože tam zmizel ten hráč jejich, že jo? Takže super, no a teďko to možná taky propuš, kámo, tak to nevím, zkusím tam, ne, kámo, to chyt, GG, nevadí, teď bacha, ať nechcípnem hlavně, protože za chvilku bude overtime za 19 sekund, takže bacha na to, ať nemají míč, to je nejhorší, když mají míč a je overtime, tak snad, kámo, mám ho možná, jo, on ho dal do ultiny, zabírám hypercharge, prosím, kámo, já jsem hacker, let's go lidi, já jsem to dal, nice, kámo, propusoval jsem tam to a máme goal. Let's go lidi, máme krásný třetí style drop a pojď, rare, super rare, epic mythic, let's go lidi, mythic, pojď, nic dobrýho, spray, kámo, máme spray, jako nevím, jestli to je dobrý, no, doufám, že bude nějaký drahý aspoň, kámo, kolik mám tady, wow, tady mám hodně to, tady mám těch věcí na Mika, co, kámo, co to ani nevím, ale lidi, já bych se ho chtěl equipnout, vypadá docela hezky, tak je, že bych se ho tam dal, jo, tady to, ale je basic, no, tak to nevím, no, tak to si možná dám místo tohodle. A jdeme radši na další hru. Lidi, po téhle výhře, jestli vyhrajeme, tak budeme mít další star drop. A všiml vlastně další dva, protože budeme mít z eventu a z toho druhého eventu. No ale teďka je tady nová mapa, to jsem ani nevěděl. Tady ta mapa je hrozně dobrá na Bibi. Já jsem vlastně včera pušoval Bibinu na 25. rank. Vlastně jsem ji nechal na 24, protože si to chci pušnout s váma. Takže jo, mega dobrá mapa na Bibi. Nějak jsem to tam dal, tady to přihrávám Karla. A proč tam, ty nevíš, že tam je, aha. Kámo, já myslím, že tam víš, že tam je, Ježíši Maria, no tak pojď. Pojď, byl to dáš, snad to tam dá. Nevím, co tam dělá. OK, tak snad to tam nějak aspoň uhlídá. A teď tady máme míč, no tak tady, oni mají míč. Bacha na toho, že ten je nebezpečný, OK, tak týpek se snažil docela, roztomilý to bylo. Já jsem začínám být hodně toxic, kámo, začínám ulti krásný. Nadherná ultina. OK lidi, za chvilku budu mít ultinu a hypercharge, takže to potom rozjedu samozřejmě. No a teď, let's go, mám to všechno, pojď, dej mi to. Nebo jako já jsem to mohl být rychlejší. Počkej, já ti to takhle rozbiju. Pojď. Ne, kámo, jsme to nedali. GG. Tak to mi možná dá, tak to mi ještě zbo. Bacha na toho srdce, kámo, to tam propušu, já to vidím, jak tam půjde, OK, Bell zapínal hypercharge. Já si myslím, že Bell hypercharge je jako nejhorší, no. A tady to video bylo trošku delší, protože, jo, jak říkám, no tak asi zapínám, sorry, ale musel jsem zapnout hypercharge. Protože jako to by nešlo, tady nevím, jestli někdo je dobrý, není. Teď jsem musel prostě zapnout hypercharge a teď nevím, jestli tam hodím, prosím, dej tam ten gol, yes! Kámo, let's go, lidi, já jsem tam dal gol, prostě nice. Teď mi to docela jde, mám dobrý play, kámo, zatím, hezky jsem jim tady všechno rozbil, nice, no a tam to jako bylo s tím hypercharžem riskantní, ale potřeboval jsem to udělat, protože jsem ho potřeboval zabít, tak jako, ještě se tam nedělá, teď nám to daj, ne, zabít, všechny zabít, stáhněte ten míč, pryč, let's go, kámo, tak to bylo offos hrozně, no lidi, já nevím, jestli to chcem pušovat, nebo radši to sklidit.
Počkej, ne, kam jsi tam nedal, jo, kousek zbýval, no prostě Mortis. Kdyby tam nebyl Mortis, tak si myslím, že to nedal, že jako to nestihnu. Tady máme tady ty Bell Knights, no a teď nevím, no, jak to bude, teď nevím, tak to nevím, no. Tak asi jim tam pošlu gadget. Pojď, hezky, no tak to je blbý, ježiši Maria, on to tam dal na poslední 15 sekund, kámoli. GG, tak to je hodně blbý, tak to je kámo blbý, sakra, tak s tím jsem vůbec nepočítal, že to tam dám, tak teď to budu muset rozjet na overtimeu. A proč ten náš chcípnul na overtime, ježiši Maria, no dobrý, tak pojď. Ulti, krásný, super, pojď, hypercharge, pojď, dělej, to tam propušleš, máš ultinu, dělej, kámo, máte to tam, já nemám málo HP, hej, ty to tam nedáš, ježiši Maria, ne, on to tam dá, kámo, ne, prosím. No tak teď já to nestihnu, prostě já to ne, to vole, no dobrý, kámo. Dobrý, no tak, kámo, prostě ty vogy. Kámo, hej, tak zatím se nám lidi nedaří, jako myslím, že se nám daří, ale máme jenom 3 výhry a tady tu mapu asi bych změnil Brawlera radši. Takže já měním Bibinu a jdeme na první hru. To dobrý, pojďte to. Ok, tak tady ještě triček krásně zadal a mám první gol, lidi. Konečně se nám zase daří a tady to video bude pak dlouhý, natáčím 16 minut, lidi. Hezky mi tady možná dáme druhý gol, pojď. Zabíjí hypercharge, boom, ultina, krásně, už je to dvojí, let's go, lidi, máme druhý gol, krásně. Doufám, že nám padne třeba jako legendary, teď nám padlo to mythic, to jsem byl hodně rád, to bylo mega dobrý. Ale jako tady ty challenge mě docela baví, jako nejlepší je, když máš infinity prostě životu, že prostě když tam hraju s randomákama, tak je to jako hodně těžký, jo. Co děláš? Kámo, co děláš? To je prostě šaše, kámo, co zase neumí hrát, co to je? Hej, prostě, proč to tam nepošuješ? Reálně jsi už to tam mohl dávno dát. Co to je zase tohleto, kámo, what the hell? Co to je? Já zapínám hypercharge a prostě tam dám, kámo, no dobrý noobe, prostě, ne, to je takovej noob. Mu dám dislike, jako sorry lidi, že jsem toxic, ale fakt jako tady ten týpak si zaslouží dislike. To je fakt hrozný, co tady předvádí prostě ten sreč. Kámo, no a dělej, kámo, teď to třeba trefíš. No dobrý, kámo, tam už říkomnej, Hira ještě se jmenuje. No tak to je zkáza tohleto, lidi. Máme tady další side drop, předposlední, a máme tady rare, mega dobrý. No a máme tady k poslední hru možná, tak snad to dáme, lidi. A my dostáváme druhý gol a prohráli jsme. Tak go, lidi, snad už teď poslední hra. Máme tady krásně bibinky obě, takže jdeme na to, lidi. Máme tady Jackie a Jessie, tak snad to umí, protože ta Jackie by se docela hodila, když se všechny láká na sobě. A Jessie, doufám, že třeba dá semka turetek, prostě to by bylo mega dobrý. A super, kámo, krásně, tak tady to bude hezky, tak to dáme gol. Možná to dáme gol, si myslím. OK, Colt dává ultinku a malinký, hrozně malinký Colt. Kámo, jsem to nedal, já jsem hroznej noob, ježiši Maria, OK, GG. A tady nevím, to nešlo, oni tam prostě už byli. Jako nevím, jestli jsem měl prostě dát ultinu a obětovat tu ultinu, okay, tak by hodně roztomila, co tady dělá, kámo. Nevadí, teď to málem dala, ale jo, měl jsem docela štěstí. Ok, jdem na to, já nevím, jak to udělám, asi, jdi tam, já ti to přihraju. Pojď, kámo, já potřebuji zapnout hypercharge. Super, hezky, další bublina. Pojď. Kámo, let's go, dal jsem to tam, já jsem chtěl dát triček, ale já jsem stejně byl daleko, tak jako to nebyl triček, ale easy, dobrý, sorry, klu. Sorry, holky, kámo, trošku jsem to pokakal, nevadí. Teďko dám asi kažet a hezky tady, boom, okej, bum, a kámo, teď dostávám, já musím to dát pryč, super, hezky jsem to dala pryč, kód neumí vůbec aim, neví, co je, nikdy to neznal, takže vůbec se netrefil tou hypercharkou a tou ultinou, takže dobrý. A Jackie zapíná ultinu, boom. Kámo, no tak to je blbý, ježišimaria, ne. Ne, kámo, oni nám dali gól. Hej, to je za to, že jsem tak toxic, dobrý, hej, ne. Kámo, začínám být hrozně angry, i když dávám like. Pojď, ale hraj, Jessie, dej to dopředu. Pojď, přihraj, kámo. Ona právě vypoužívala ultinu. Co to je zase, kámo, za lidi prostě. Dobrý, hej, ty Colte, ty bys měl udělat nějakou školu si out v aimu. Tak teď tady zabijeme bibinku, protože aby nedala gol samozřejmě. A teď tady, hej, já si zapnu hypercharge. Já normálně zapnu hypercharge prostě, jo. A normálně na férovku tady zkusím dát gol. Tak jak to uděláme, hej, ale oni se mě budou muset obejít, jeden půjde prostě z jedné strany. A já jim dám gol, jako takhle to asi bude teďko. Takhle to asi bude, jo? Tak takhle bude, easy. Já tady prostě budu a prostě jim dal gol, já si myslím, jako, že to bude, ne? Takhle. Let's go, dělám to, pojď. Healuju, krásný. Coltova aim zase na řadě.
No a tady to je lidi krásný win a máme poslední výhru, šestou, natáčím už 25 minut lidi, to je hodně. A let's go, máme tady výhru lidi, nice kámo, jsem hodně rád, že to máme, takže super. A vy tady si krásně dám další start drop a máme player ikonu a máme tady ten start drop ještě rare, tady máme super. A lidi, jak můžete vidět, když půjdu semka, tak tady máme kompletní tady tu challenge, takže to screenshotnu. No a jo lidi, děkuju moc, že jste se koukali na tohle video, můžete se běhlo lesknout ten like, odběrčit značek, budu se to brutálně moc rád, můžeme se 1000 odběratelů. Tady to bylo takový další video, takže doufám, že jste rádi, bylo to hezký, krásný, propracovaný, challenge se mi moc líbila, zvládli jsme jí. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, mějte se hezky, no a u dalšího videa zatím, čau čau!